Projekt Nejde jen o prsa vznikl v září roku 2013. Je to projekt, který prakticky přináší informace o nutnosti prevence pro středoškolačky. Podílí se na něm Aliance, kde teda vznikl, a silnou podporu právě máme v pojišťovně NN. Podporujeme už 3. rokem projekt Nejde jen o prsa, což je právě soubor seminářů, které probíhají na středních školách. To není jenom o onemocnění rakovinou prsu. Je to o tom, že se snažíme samozřejmě v souvislosti s naším onemocněním, ale vést lidi a veřejnost k zodpovědnosti ke svému zdraví. Většinou připomínáme, že nejsme ani doktorky, ani sestřičky, že jsme pacientky, které prožily tuhletu nemoc a které si berou jako za úkol informovat tu mladou generaci o těchto problémech. Máme vlastně slogan, že nejde jen o prsa, že jde o život. Tak nejde jen o zpívání, ale jde o to, abych byla lidem ještě jinak platná. Já mám velkou potřebu nedělat jim jenom radost, ale využít jakýkoliv příležitosti, abych mohla na něco upozornit nebo abych mohla někomu zachránit ten život. A je to pro mě důležité spojit se vždycky s někým, kdo má opravdu úroveň, kdo má řád, kdo má noblesu. A to projekt For You má. Nejen to, že upozorňujeme na možnosti v onemocnění, ale když potom se nedej bože stane, že ta žena onemocní, tak aby věděla, že na to není sama, že For You jí pomůže najít odborníky, aby si mohla o tom svým problému popovídat, aby jí ten odborník řekl, co má dělat, jak se má zachovat, anebo aby jí For You seznámila s lidma, který už tím onemocněním prošli, takže měli i psychickou podporu. Líbí se mi to, připadá mi to důležitý a někdy mi to prostě připadá důležitější než koncert, protože lalala může dělat každý, ale já prostě potřebuju pomáhat. Mám moc ráda lidi, nikdy bych tady to povolání nemohla dělat, jak ho dělám, kdybych lidi nepotřebovala, nemilovala je. Přednáška trvá 1 vyučovací hodinu. Máme takovou teoretickou část vůbec o nemoci, o jejím průběhu, o léčbě. Máme video. No a nakonec přicházíme tady s těmito modely. Jsou to silikonové modely, v každém prsu je simulovaný různě velký nádorek, je jich tam asi dohromady 8 v jednom tom modelu. A děvčata podle toho, co se dověděli do té doby, začínají jako zkoušet tu techniku. To takové velké oživení potom v té třídě, protože někdy se účastní chlapci a ti taky rádi vyšetřují. Já jsem se vyšetřovala, ale zjistila jsem až teď, že jsem to nedělala dobře. To máte jako když děláte nějaký cvik a děláte ho blbě, tak vám vlastně nepomáhá. Takže já vlastně až díky tomuhle nosím sebou letáčky, rozdávám letáčky, jak se to dělá. A myslím si, že i to krásný video, kde doktora House vysvětluje, tak i to je vlastně taková forma, kterou prostě určitě holky rádi slyší a budou si ji pamatovat, určitě to zkusí. A mě to teda pomohlo moc. Mě ta nemoc sice trochu lízla, ale přišla jsem na to hodně včas. Takže jsem neměla nějaký těžký léčení. Ale v rodině to máme, takže si musím dávat pozor. Myslím si, že ta prevence je tak důležitá, že jsem ráda, že jsem tady a že jsem tady mohla prostě mluvit i na děti, kterých se to taky bohužel týká. Já jsem sem nepřišla nikoho strašit, ale jenom upozornit, že život je krásný a že by bylo škoda ho prošvihnout. A že je třeba využít jakýkoliv příležitosti zjistit, že jsme zdraví, aby jsme mohli běžet a běhat a být mladostí. Jak to, že tady jenom jeden? Samozřejmě, že to je dobře, jestli jsi tady kvůli svý holce, tak jsi teda opravdu frajer. Určitě, když vám k tomu pomůže partner, je to fajn a může to být třeba jednou příjemné, ale ten náš stav je takový, aby my jsme se naučili znát tu anatomii toho prsu, tu strukturu, jak to vypadá. Já sama jsem onemocněla, když mi bylo 23 let, bylo to na vysoké škole, na magisterském studiu v době, kdy jsem běhala a snila o tom, co budu všechno dělat a co všechno vystuduju a kam se všude podívám a co všechno navštívím. Byla jsem plná ideálu a pak přišla ta nemoc. Nicméně ta nemoc mi spíš asi dala, než vzala.
odmyslím-li ty fyzické prožitky a to, že třeba prostě jsem přišla o obě prsa, což každou ženu nějakým způsobem v životě poznamená, tak jsem změnila život v tom smyslu, že studuju psychologii, vedu projekt jako koordinátorka Belisek mladých pacientek, snažíme se hodně pomáhat i v prevenci, ale i těm pacientkám samotným v době léčby a po léčbě a zpátky běhám a musím říct, že si to užívám asi tak jako ještě nikdy předtím. Kdyby vás něco napadlo, co by vás zajímalo, jsme tady pro vás. Zeptejte se nás. Jsi výborná. Mně bylo čerstvých 29, když jsem si nahmatala bulku v prsu. S tím, že jsem teda šla k doktorovi, ten mě odnesla na mamologii, na ultrazvuku. Mě paní doktorka říkala, že to nic není, ale že pro jistotu uděláme biopsii. A za týden jsem šla pro výsledky s tím, že když si mě paní doktorka volala do ordinace, tak říkala, ať vezmu mamku sebou, tak už mě to bylo víceméně jasné, ještě než jsem tam vkročila. No. U těch mladých holek se většinou jedná o agresivní nádory, které hodně rychle rostou, tudíž je opravdu důležitý každý měsíc. S Lucí vlastně na tom projektu pracujeme už 3. rokem a je pravda, že je to osoba, která samozřejmě o tom nemá problém mluvit. Konec konců se přihlásila na otázku, kdo si dělá pravidelně samovyšetření prsu, ale ona sama k tomu přistupuje velmi zodpovědně a vzhledem k tomu, že je samozřejmě zajímavá i mediálně zajímavá osoba, tak ten její vzkaz nám pomáhá v tom, aby jsme vlastně s tou prevencí zasáhli tak, jak potřebujeme. Já nevím, myslím, nebo aspoň v to doufám, že jsem byla platná studentkám a že budu. Já kdybych mohla, tak bych chodila víc, kdyby mi to diář dovolil. Myslím, že může třeba mezi něma i být někdo, kdo neslyší čísla, kdo neposlouchá statistiky a co přijímá informace stejně jako já přes pocity. Takže jestli tady tomu člověku jsem byla platná, protože si vzpomene, pamatuju si tenkrát, když tam byla ta bílá, tak jsem splnila svůj účel. Já jsem si už udělala tady zpětnou vazbu, oslovila jsem pár studentek, protože jsem je učila a bylo mi řečeno jasně, že se jim to líbilo, že byly moc rády, že taky nejdříve váhali a pak hlavně, že oslovila ta praktická část a ten Nikolin příběh. Holky byly jako moc dobře naladěný na to, nestyděly se, což bývá hodně častý, že ty holky mladý, tak těch 17-18 se stydí. Nechtějí ani šáhnout na ten prsní fantom, jako kdyby předtím zavírali ty oči a nechtěli o tom nic vědět, aby se jich to netýkalo. Pak je už část těch holek, který mají o to zájem, dovedou tam maminku, babičku, kamarádky, aby to všechny věděli a to mě strašně těší. Předtím jsem vůbec nevěděla, jak si prsa vyšetřit a v podstatě jsem nevěděla ani, že je možnost, že mě nějaká taková nemoc může potkat. No já myslím, že určitě, že to bylo určitě přínosné, že hodně lidí se tady dozvědělo vlastně poprvé, jak se to má dělat a jak si to mají sami doma udělat. A že i ty příběhy vlastně, jak se to stalo těm ostatním ženám, tak vlastně, že budou teďka i jakoby víc dbát na tu svoji prevenci. Před tohle přednáškou jsem vůbec nevěděla, že něco takového jakoby je, nebo jako, že se to dá nějak jakoby zjistit doma prostě. A hlavně jsem vůbec nemyslela, že by se to mohlo týkat i nás jako mladších. Že jsem si fakt říkala, tak jako času dost, třeba až mi bude 40, tak možná se o to začnu nějak zajímat a tak. A teď už teda vím, tak jsem ráda. A jako mohla bych to možná říct i mamce a tak, takže. Já upřímně říkám, že jsem cítila, že ty mladé studentky téma zaujalo, že to, že tady byly i přítomny mladé kolegyně, které jsou po nemoci a věkově ne tak odlišné, tak si myslím, že právě tu zprávu předali a že jsem cítila, že ty děvčata si to opravdu uloží a že s tím nějakým způsobem pracovat budou. Zjistila jsem, že na moje koncerty chodí z 80% ženy, což mě těší, protože ženy jdou jenom za tou, který věří, takže když se mě na to někdo zeptá, tak vím, kam poslat. Vím, na co upozornit a vážím si takových otázek, protože na písničky může reagovat kdokoliv, ale já se cítím potom platnější ještě, když upozorňuji na takhle důležitou věc. Zařadím do svého programu v rámci 3. ročníku určitě jednou ročně takovouhle přednášku plus teda tu praktickou část. Já jsem prostě nadšená.